mě nedělej. Miláčku, to mě nedělej, prosím. Ale ne, prosím. Co když se vrátí tvoje manželka? Buď klidná, dneska nocuje u tato krucifix. Já to nemůžu vyhát. Ne, rozdrýmí mě to tam. Jeje. Dobrý večer. Dáte si taky buchty ke kafi, slečno Blaničko? Co se tady? Jak se tady? A proč se tady hlavně? Kde se? Proč se? Ale prosím, já se nemenuji Blanička, já se jmenuji Kateřina. Cože? Ale to musí být nějaký omyl, to není možný. Teď ve čtvrtek to přece vždycky bývá Blanička. No ano, ve čtvrtek je tu Blanička, ve středu Marta, v úterý Iveta, v pondělí míváme volno. Ty jsi to nějak přehodil, zátovi? Jak tedy bývá Blanička, Marta, Vandička, jak tomu mám prosím rozumět? Ty jsi to zatajil? No zlato, víš, co říkal doktor? Tedy promiňte, slečno, ale doktor řekl, že manžel musí slečny, které jsou s ním ochotný spolupracovat, pravdivě informovat. Spolupracovat? Co je to za bláboli, co to měli za pitomost? No tak se za to nestýď, no. Nemoc je nemoc, že jo, no. Nemoc, Kateřino, prosím tě, nevěří. Proč by se mi asi tak nevěřila? Ty jsi říkal, že miluješ jenom mě, nesahaj na mě. A teď tady říkáš Blanička, Martička, Vanička. Ona, že teď se na ní podívej, ona je trošku blázen. Ona si všechno vymyslela, to nedělá. No a proč by zrovna teď lhala? Co to děláš? Ona sem přijde, vidí nás tady. Vůbec se tomu nediví. To je zřejmě na denním pořádku. No seš ty vůbec normální? Já jsem normální. Vůbec nic si z toho nedělejte, Katinko. Promiňte, Blaničko, já jsem Katinka. Katinka. Poslyšte, miláčku, ty si to nějak přehodil, víš? A on musí brát kapky. Já mu pro ně skočím, jinak potom bývá agresivní. No. A zapni vzadu, slečně šli. Ano, ona to má rozjetnuto, ona tam dozadu nevidí. Nešaj mi našli! Co je mu? Erotomanie. Kdyby to neventiloval pomocí hodných slečen, tak by mohl skončit tragicky. Chodil by do parku, tam by jako... Co? Nějakou neposlušnou by mohl i třeba, no, taky. Neskoušel to na vás? Prosím tě, nevěří, co? To je podraz. To je podraz. Ano, to je podraz, abys věděl, to je podraz, ano to. Je, protože kdyby si to slečně řekl, tak teď nemusela mít šok, miláčku, víš? Já tedy s dovolením tady být nemusím, to si vyřešte sami. Já jsem tady nikdy nebyla, nebudu tady... Ne, naopak vy tady zůstanete, protože já odcházím. A sice odcházím za Ludovou. Cože? Ludva? Jak je Ludva? Ludva, no. Cože, moment, promiň, no. Ludva, jak je Ludva? Můj Ludva, no, ty mě chceš vyprovokovat? Ale vůbec tě moment, vyprovokovat, moment, buchty, ty jsi přivezla buchty, no, a takový buchty peče jenom teta Anča. Ty můj Otelo, takový buchty peče i Ludva, víš, on je cukrář. Ochutnejte, slečno, podívejte se, jsou strašně výborní. On má Ludvu, on má buchty, já tady nebudu. Ale budete se sem ráda vrátit, víte, že se sem vrátíte. Půjde vám se sem vrátím, ale to není nikdy. Prosím tě, nevěří ani slov, já nemám slov. Proč by se mi asi tak nevěřila, ty erotomane jeden prolhanej? Kašenko, Ty kdáče jedna! Kdáče, pita máka! Co si to k ní dovoluješ? Ty, běž za ní, omluv se, já buď na ní hodnej a žádný násilnost.